dostal jsem se k tomu tak, že mě dlouhou dobu zajímala filozofie a v podstatě od malička jsem měl hodně rád jazyky a snažil jsem se jich naučit co nejvíc. Takže tahle ta kombinace potom pro mě byla jaksi přirozená. A co se týče těch českých vysokých škol, já jsem vyloženě neobjevil moc možností, jak studovat filozofii a lingvistiku jako dvojobor. Třeba když jsem se díval na Masarykovu univerzitu, tak si myslím, že tam je, nebo byl minimálně, jenom dva jednoobory, takže bych musel studovat ty obory samostatně, takže by tam v podstatě nebyly ty věci, které mě tam nejvíc zajímají, a to jsou nějaké ty překryvy těch dvou oborů. Od vysoké školy v zahraničí mám vysoká očekávání. A v podstatě takhle, je to částečně, že se hodně těším, a částečně, že mám strach, protože přece jenom to, co tam po člověku chtějí, je mnohem víc než na jakékoliv české střední škole nebo na i české vysoké škole. Celkově člověk věnuje té univerzitní práci víc hodin týdně, než je tomu v Česku. V čem je to jiné, je to, že člověk nepočítá jenom přednášky nebo tutoriály nebo laboratorní cvičení, ale zároveň se počítá s tím, že člověk bude dělat hodně práce samostatně v knihovně. Stipendium mi určitě hodně pomůže, protože upřímně řečeno, bez něj bych tam studovat vůbec nemohl. Moje rodina by si to vůbec nemohla dovolit, takže stipendium je taková nutná podmínka. Můj současný plán, který se ovšem může velmi rychle změnit, je zůstat v akademické sféře. Já bych chtěl dělat nejlépe kombinaci výzkumu a učení.